Já vás vítám, milí posluchači. Je pátek 12.5.2023 a my se jako vždy v pátek nejdříve podíváme na nějaké to opakování anebo na nějaké ty převzaté pořady z toho, co se děje na naší politické scéně. Takže já vám pustím převzatý pořad z YouTube Tomia Okamury a poslechnete si, co říká, co publikoval na svém YouTube ohledně těch jakýchsi úsporných balíčků a co se týče důchodové reformy. Bylo to publikováno včera na YouTube Tomia Okamury. Dnešní téma číslo jedna a všechny tyto věci dnes představila česká vláda. Právě tady my odsud celý den vysíláme a teď se podíváme právě na ty věci, které vláda představila, a to s Tomiem Okamurou, předsedou hnutí SPD. Hezký den. Hezký den vám, divákům. Pane Okamuro, tak z toho, co jste slyšel, co na všechny ty změny říkáte vy jako hnutí SPD? Fialová vláda se rozhodla plošně prudce zdražit životy všem občanům České republiky, všem firmám v České republice, rozhodli se zvýšit věk odchodu do důchodu, rozhodli se snížit valorizaci důchodů. Pro SPD jsou to absolutně nepřijatelné návrhy. Já už jsem dneska podal přihlášku v poslanecké sněmovně na úterní schůzi, kde navrhnu mimořádný bod a navrhnu to jako první bod schůze poslanecké sněmovny, aby se tohleto veřejně projednalo, protože v situaci, kdy peníze v rozpočtu jsou, a ne, že nejsou, jsou v situaci, kdy si Fialova vláda sama její hlasy zvýšila platy politiků, v situaci, že zamítli návrh zákona SPD na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými, tak plošně potrestají všechny české občany a prudce jim zvýší životy. To je pro nás prostě úplně nepřijatelná záležitost a až přijdou ty legislativní návrhy do sněmovny, tak budeme chystat i obstrukce. Pane předsedo, možná pojďme po pořadě, po těch vašich tvrzeních říkáte, vláda chce zdražit život v podstatě všem občanům České republiky. Zároveň jsme ale slyšeli, že se bude snižovat sazba DPH v podstatě u všech těch základních potřeb, základních potravin, léků a tak dále. Jde tohle dohromady s vaším tvrzením? Tak co týče sazby na potraviny, my opakovaně už déle než rok vyzýváme vládu, aby snížila sazbu na základní potraviny na nulu po vzoru Polska. To, že vláda tady tahá už více než rok zbytečně peníze českým občanům z kapes. Rozumím, to je tedy váš návrh, do Polska, o tom můžeme diskutovat, ale znamená to tedy, že vláda dneškem zdražuje život v Česku? No tak 100% to tak znamená, protože přeci víme, že se bude zvyšovat ten daňový výběr. To jsme snad, myslím, věděli úplně všichni. Že ta složená, řekl bych, daňová kvóta samozřejmě vyšší, protože vláda tím neodpovědným hospodařením a tím, že nezvládala inflaci, jsme jedni z nejhorších v Evropě vůbec. Inflace v České republice je kolem 15%, průměr v Evropské unii je 8%, takže ani výmluvy, ty lživý výmluvy premiéra Fialy na Ukrajinu vůbec neobstojí, tak k smíchu. A já musím říci, že ty potraviny, to, že o 3% to sníží, měli to snížit na nulu, tak jak to udělali Poláci, a Češi budou dál jezdit nakupovat do Polska, tak to vám garantuju, že v Polsku budou ty potraviny nadále levnější. No takže tohle je samozřejmě zcela nedostatečné, ale podívejme se i na ty ostatní položky. Zvyšují daně a zvyšují životní náklady rodinám s dětmi i s malými dětmi. Kojenecká výživa jde nahoru, ruší se, respektive omezuje se sleva na pracující manželku manžela, ruší se slevy na studenty, to jsou prostě, ruší se školkovné, přitom to byla tisícovka měsíčně v průměru. Oni vlastně plošně zdražují i takové položky. Mimochodem, když jsem u toho točeného piva, já myslím, že to taky neakceptovatelný, protože v České republice národní nápoj. Já myslím, že mají lidi nárok na to, aby si dali prostě i to pivo za tu přiměřenou cenu. Já vím, že to možná pro někoho zní úsměvně, ale to myslím, že nám dokládá tu neblahou situaci. Na druhou stranu to, že se schodek bude muset snižovat, je jasné, bylo to jasné už několik měsíců, možná pár let nazpátek. Tak jak byste tedy, kdybyste byl v kůži české vlády a premiéra Petra Fialy postupoval vy? Děkuji za ten skvělý dotaz. Lze konsolidovat rozpočet bez problémů, bez zvyšování daní a českým občanům a firmám. Za prvé, mluví o tom i ekonomové, třeba Ilona Švihlíková a další, ale my už to říkáme několik let, je potřeba zavést zdanění těch nezdaněných dividend, které jsou tu vyvádí nad národními korporacemi do zahraničí. 300 miliard ročně, optimalizace k tomu cirka 300 miliard, 15% daň, ten zákon SPD už leží ve sněmovně dávno, už i v minulém volebním období jsme to podali.
daňový přínos logicky 60 až 100 miliard. Dál, úplně mi tady chybí reforma exekucí. Teď i agentura Pakresera, kterou používá i Český rozhlas, sociologa Daniela Prokopa správně vykalkovali, že kdyby se ty lidi, kteří jsou dneska v šedé zóně, protože je nikdo nezaměstná, upravili se zákony tak, aby byly legálně zaměstnaní, jenom z odvodu příjem 12 miliard. Politické neziskovky, prezident Zeman mluvil o politických neziskovkách, zbytečně výdaje, k čemu potřebujeme propagaci genderu, multikulty, Evropské unie 11 miliard, pardon, 11 musím, miliard. Musím a takhle do toho krátce vstoupit, nejsou to drobné. Jo. Nejsou to věci, které v podstatě nezmění, možná změní fungování českého státu. Ale k těm největším položkám jsem se ještě nedostal. To zná solární baroni 30 miliard. Takže my dáváme 30 miliard na solární barony, respektive vláda Fialová. A máme nejdražší energie v Evropě. To je úplně na hlavu. A armádní zakázky, to je ta nejvyšší položka dneska. Takže Fialová vláda před měsícem, oni sami protlačili sněmovnou zvýšení výdajů na obranu o 48 miliard. A teď teda zvýší daně všem občanům. Já jsem říkal, přeci nepotřebujeme nejdražší americký stíhačky F-35, když nám tady Švédové navrhují mnohonásobně levněji modernizaci Gripenů. Jako já vím, že si asi vláda chce kupovat Rolls-Royce, ale musíte na to mít. A když tam nemáte, tak to jde všechno na dluh. Ale na to, otázka, jestli to je dlouhodobé řešení z čistě vojenského hlediska. No tak ono to zvýšení 2% DPH, tak co týče té obrany, ono to chce změnit strategii vůbec české armády. My o tom říkáme dlouhodobě, aby to nebyl expediční sbor pro zahraniční mise, ale aby prioritou té strategie byla obrana českého území a českých občanů. Tím pádem se mění i výzbroj, která je mimochodem i levnější, protože ta na ty expanzivní zahraniční mise je samozřejmě dražší. Není právě to, co říkáte, to, co česká armáda v tuto chvíli dělá, že se mění z toho malého expedičního sboru na armádu určenou k obraně území české. Právě že ta výzbroj takto konceptována není, když se zeptáte odborníků. A druhá věc je ta, že ten nárůst těch výdajů je tak skokový, že sama armáda neví přesně, za co to utratit, protože ty tendry často trvají velmi dlouho. A když najednou zvýšíte 48 miliard a musíte to utratit, tak se to samozřejmě sama armáda odborníci říkají, že v podstatě je to problematický to vůbec utratit, takže v této situaci opravdu to je špatný krok. SPD hlasovalo jako jediné ve sněmovně proti, protože my podporujeme modernizaci armády, ale samozřejmě za na to musíme mít a za to musí být strategicky připravené a teď na to ty peníze nejsou. No takže když místo toho zvýšíte plošně daně všem občanům a firmám, třeba ta daň z nemovitosti, co říkal ministr Stanjura, ten si snad dělal úplně ze všech legraci na té tiskové konferenci. Teď si vemte, jak na venkově spoustu starších lidí, seniorů bydlí třeba samostatně, protože jim zemřel třeba partner, mají prostě domečky. Stěží vyžívají z důchodu a teď se jim zdraží daň z nemovitosti. A co to bylo za prezentaci? Oni řekli, že máme druhou nejnižší daň z nemovitosti v Evropě. No tak hlavně, že tam ukazovali Německo západní Evropu a proč taky neřekli, že mají v Německu trojnásobní platy. Jako to byla opravdu prezentace úplně pro hlupáky, musím říct. V Německu jsou také zároveň trochu jiné daně z příjmu a tak dále, celý ten systém je nastavený. No tak taky, ale na tom, že máme jednu z nejnižších daní, 80% původní mzdy, že? Jednu z nejnižších daní majetkových ve srovnatelných zemích, na tom přeci asi něco je. Tak srovnatelné země, já bych ty srovnatelné země viděl trošku jinak. Musíme se na to zaprvé dívat komplexně. A rozhodně životní úroveň v České republice není jako v Německu a v Rakousku. To si myslím, že je úplně jasné a opravdu bych to nesrovnával. Ale tam bychom se rádi dostali, ale s Fialovou vládou to evidentně nepůjde. Komentář Tomia Okamury, moc díky za to. Děkuji, mějte se hezky, nashledanou. Ještě jeden pohled na klíčové téma dnešního dne a snad už ani nemusím připomínat, že se jedná o konsolidační balíček, který dnes představila. Takže vidíte, co se týče Fialovy vlády, tak ta neustále zdražuje životy a to prudce vlastním občanům a opravdu to je naprosto šílené, když posloucháte některé osudy lidí, kteří donedávna se počítali mezi střední vrstvu, která dejme tomu, neměla problém se základními potřebami, životními náklady, které i když třeba někdy s odřenýma ušima, ale dokázala zaplatit. Momentálně je opravdu mezi lidma velký strach, že nedokážou vůbec poplatit základní věci, které potřebují k životu, jako jsou energie, složenky, náklady na bydlení a jídlo. Co se týče nákladů na léky a schánění léků a nebo schánění specializovaných lékařů, zubařů, no tak o tom ani nemluvme. Opravdu to je nehoráznost. Čeho se tato vláda na svých občanech dopouští? No a nyní si ještě připomeneme
ty hrůzné doby války, které se udály v nedaleké, můžeme říct, opravdu v nedaleké minulosti, protože samozřejmě je to období, kdy se vzpomíná na konec druhé světové války. A ještě předtím bych zde pustila další krátký převzatý pořad z YouTube Tomia Okamury, který publikoval dnes, 12.5.2023, a mluví o tom, že Německo nám vlastně nezaplatilo válečné reparace v bilionech korun, takže to se samozřejmě v tomto období opět připomíná. Vážené dámy a pánové, Německo nám dosud nezaplatilo značnou část válečných reparací v řádu bilionů korun. Společně si v těchto dnech připomínáme 78. výročí konce druhé světové války. Nejstrašnější válka v dějinách způsobila smrt více než 72 milionů lidí, včetně 6 milionů obětí židovského holokaustu. Květnové povstání českého lidu a osvobození Československa armádami spojenců v čele s tehdejším Sovětským svazem přinesly definitivní porážku hitlerovského Německa a konec německé okupace českých území. Jednalo se o okupaci, která měla jednoznačně genocidní charakter a jejímž konečným cílem byla úplná likvidace Slovanů a českého národa. Je třeba si stále připomínat oběti našich osvoboditelů, především vojáků tehdejší sovětské rudé armády, kteří se na našem osvobození podíleli rozhodujícím způsobem, ale i vojáků rumunské armády či amerických, polských, belgických a dalších vojáků, kteří v letech 1944 a 1945 padli na území Československé republiky při jejím osvobozování. Samozřejmě si musíme připomínat i obrovské oběti z řad československých občanů. Čest jejich památce. V této souvislosti je také nutno být na paměti, že Německo nám dosud nezaplatilo značnou část válečných reparací v řádu bilionů korun, které jim ukládá Pařížská reparační dohoda a které se současná vláda České republiky, to znamená Fialova vláda, odmítá snažit vymáhat. Hnutí SPD jako jediný politický subjekt zastoupený ve sněmovně nepovažuje tuto otázku za uzavřenou a požadujeme, podobně jako Polsko, zaplacení zbytku německých válečných reparací, které nám po právu náleží. Odmítáme přepisování dějin a výsledků druhé světové války i jakoukoliv relativizaci a rehabilitaci nacismu a jeho zločinů. Ano, takže tady jste slyšeli velice důležitá slova. Já bych sem dala záznam zpětního aktu, který proběhl minulou sobotu 6.5.2023 v Kobyliské střelnici, kterého jsem se zúčastnila. Tento pětní akt pořádal Český svaz bojovníků za svobodu. Bohužel vojsko nebylo přítomno, jelikož tento svaz se zřejmě někomu u kormidla nelíbí. Thank you.
přítomní, dámy a pánové, pozvaní hosté a ostatní účastníci a ostatní účastníci pěkný vzpomínky jménem organizátorů, to je Českého svazu bojovníků za svobodu, Sdružení domácího odboje a partizánů, Sdružení Českého národního povstání, Sdružení politických vězňů a pozůstalých a Sdružení osvobozených politických vězňů a pozůstalých zapsaný spolek vás vítám na pětní vzpomínce u příležitosti tří skupinových poprav, které zde na této bývalé vojenské střelnici uskutečnili příslušníci strážního praporu SS Prah v režii řídící řadovny gestapa v Praze. Od 30. května do 3. července 1942 zde bylo popraveno téměř 540 osob, kteří k trestu smrti byli odsouzeni na základě druhého stanného práva o zabití zastupujícího říčského protektorátu BB Utbere, SS Obergruppenführera a generála policie Reinharda Heydricha československými parašutisty dne 27. května 1942. Dodatečně 4. a 5. září 1942 byli v těchto prostorách popraveni představitelé Československé pravoslavné církve čele s biskupem Gorazdem, kteří československým parašutistům pomohli se ukrýt. A v roce 1943, tedy rok poté, zde němečtí nacisté uskutečnili veřejnou popravu 4 českých protektorátních četníků, kterým byla prokázána spolupráce s českým odbojem. Popravě muselo přihlížet 150 protektorátních četníků, 130 důstojníků. Protože při této veřejné popravě vykřikovali jak ti odsouzenci, tak ti přihlížející vlastně přísáhli věrnost Československé republice, poté se už žádná veřejná poprava v těchto místech neuskutečnila. Než přivítám přítomné hosty, dovolte mi přednést pozdrav účastníkům dnešní pětní vzpomínky od dvojnásobného prezidenta České republiky, pana profesora Václava Klause, který se velmi omlouvá, že se nemůže této pětní vzpomínky osobně zúčastnit. Osobně na dnešní pětní vzpomínce vítám delegaci obce Libokovice, pana Oldřicha Vyšatu a Karla Hinouše, kteří zde zastupují oběti obce Libokovice, kteří zde byli popraveni. Dále mi dovolte přivítat delegaci spolku Lega del Mondo a UGL vedenou Monikou Piloni. Dále delegaci strany Trikolona vedenou místopředsedy strany panem Josefem Slámou a jinak zastupitele městské části Praha 3 a Otto Čerchem. Dále delegaci spolku Kruh občanů České republiky vyhnaných v roce 1938 v pohraničí vedenou Natašou Weberovou. A nakonec delegaci výkonného výboru ústředního výboru Českého svazu bojovníků za svobodu vedenou předsedou ústředního výboru inženýrem Jaroslavem Boníčkou. Současně vítám i ostatní členy Českého svazu bojovníků za svobodu a další hosty, kteří zde jsou přítomní. Nyní mi dovolte vyzvat projevu prvního přihlášeného a tím prvním přihlášeným je paní Monika Piloni. Je mi ctí být zde s vámi na tak významném pětním místě. Chci tímto vyjádřit hlubokou úctu těmto hrdinům, kteří padli za to, abychom zde mohli svobodně žít. Tato vzpomínka je velice důležitá i proto, že tato naše svoboda je v tomto období vážně ohrožena a oběti na životech, kteří utrpěli v bojích a na ty je potřeba vždy vzpomínat. Je to minulost, která ukazuje budoucnost, která nám ukazuje věci, které se staly a které by se už neměly nikdy stát. S úctou a pokorou, jakožto rodačka této krásné země, ale také jako koordinátorka zahraniční sekce italské politické strany Lega, Lega nel Mondo, pro Českou republiku a Slovensko,
a v zastoupení italského odborového svazu pracujících UGL, tedy i v zastoupení mnoha zde žijících Italů, těm všem na našich předcích a na svobodě záleží. Děkuji. Nyní mi dovolte, abych požádal o slovo místopředsedu strany Trikolore, pana Josefa Sládka. Vážené dámy, vážení pánové, nejprve dovolte poděkovat organizátorům za milé pozvání a možnost dnes pár vět. Stojíme na místě s hrůznou minulostí, kde vyhasl a byl zmařen život mnoha obětí nacistického oběsnění v době okupace naší země hitlerovským Německem. Za zmínku jistě stojí jména jako spisovatel Vladislav Ančura či protektorátní předseda vlády Eliáš, který se stal prvním a jediným popraveným premiérem na okupovaném území v době druhé světové války. Pravoslavný biskup Gorazd, hrdina z období Heydrichiády. Poblízká střelnice vstoupila i do literatury, a to v trilogii Marie Pujmanové Život po smrti, která líčí život a osudy fiktivní obce Úly za protektorátu. Není možné na tyto události a děje zapomenout. Je až neuvěřitelné a zarážející, že se něco tak odpudivého a v relativně již moderní a vyspělé společnosti dělo. Při takovém vystoupení vzpomínce si kladu vždy otázku, opravdu jsme schopni empatičtí vůči nesmírné bolesti pozůstalých, uvědomujeme si tyto zločiny v plném rozsahu, jsou nám mementem a bereme si ponaučení, aby k něčemu takovému již nedocházelo. Samozřejmě si na to vše odpovědět neumím. Jedno však vím zcela jistě, je potřeba o tom mluvit nahlas, důrazně a ostentativně. Je třeba ctít tyto oběti a vyjadřovat jim respekt. Historii si nesmíme přepisovat, zamlčovat či falšovat. To nejen úctě ke všem obětem nacistické zvůle, ale také kvůli úctě k nám samým, této zemi a budoucím generacím. Bylo mi ctí zde se poklonit památce všech těch, kteří si to zaslouží. Děkuji vám za pozornost. Děkuji místopředsedovi politické strany Trikolora, panu Josefu Slámovi za jeho vystoupení a o závěrečný proslov prosím předsedu Českého svazu bojovníků za svobodu, pana Jaroslava Vodičku. Vážené dámy, pánové, přátelé, sestry, bratři, ti lidé, kteří věří ve vlastenectví, vítám vás. Buď hodný dobrý Čech a vlastenec, napsal na rozloučenou svému tříletému synkovi František Fanfulík, popravený 8. července 1943, zde na Kobylské střelnici, společně s dalšími četníky, začenými za ilegální protifašistickou činnost. Ani blízko smrti exekuce německých okupantů nestrácel naději na lepší budoucnost pro svoji rodinu a československý národ. Lepší a šťastnější budoucnost, odsilnější z něj právě dnes tato slova v naší zemi, když stojíme na to už ne na jakési pomyslné křižovatce, ale před skutečnými tvrdými dilematy. Neonacismus a neofašismus je opět zde a musíme proti němu bojovat. To je také poslání, jedno z poslání Českého svazu bojovníků za svobodu. Připomeňme si, že na této střelnici němečtí nacisté popravili 546 českých vlastenců odbojářů. Bylo zde již řečeno, že zde byl popraven Vladislav Vančura, Alois Eliáš, já dodám Evžen Rošický a mnoho dalších významností. Proto nesmíme zapomínat na budoucnost, na minulost, na to, co provázelo boj proti nacismu za osvobození od německé okupace Československa.
My jako Český svaz bojovníků za svobodu neděláme rozdíly při kladení věnců z východu či ze západu. Je nám vytýkáno plno těchto věcí, které neděláme. A chtěl bych se pozastavit u toho, že nejsme ani zváni na akce, které jsme kdysi mi pořádali. Chci říci, že vojáci dle rozkazu údajně paní ministryně obrany mají zakázáno Českému svazu pokládat věnce i kytice k hrobům padlých vojáků a hrobu padlých vlastenců. Vždy si to musíme položit sami, anebo obce nám poskytnou nějakého toho hasiče nebo podobně. Proto je nutné dostat škol v praktické části výuky předmětu, jako je dějepis a občanská výuka, zařadit pravidelné návštěvy žáků a studentů na památná místa, spojené s naším odbojem, odbětmi proti nacismu a událostech spojených s druhou světovou válkou. A ptáme se, kdo jednou převezme tuto zemi do svých rukou. I tato má slova musí jasně zaznít na jednom z nejpamátnějších míst Českého národního odboje proti fašistickému zlu, zvůli a násilí. To je zde. Věčná čest všem, co zde byli popraveni, a myslíme na zítřek a další život českého národa, na jeho budoucnost uprostřed Evropy. Děkuji vám za pozornost. Děkuji předsedovi Českého svazu bojovníků za svobodu panu inženýru Jaroslavu Hudičkovi za jeho závěrečný proslov. A já bych tomu jenom ještě dodal, že tradičně na tomto místě se pětní akty, které realizuje ČSB, skonaly od 16. hodiny. A my jsme dneska to posunuli trošku o půl hodiny dřív. A kdysi v minulosti, podle pamětníků, se kterými jsem osobně možnost hovořit, bývalo na těch pětních aktech počátečních, které tady byly uskutečňovány, ještě méně lidí, než je tady dneska. Takže já můžu jenom vyslovit prostě radost, že nás sešlo tolik, kolik nás je. Samozřejmě se nás mohlo sejít víc, jenom mě těší, že v oblastních organizacích Českého svazu bojovníků za svobodu, které působí po celé České republice, v každém kraji, minimálně jedna až dvě oblastní organizace, někde i tři, čtyři, ty akce probíhají a zúčastňují se toho i školní skupiny. Já vám děkuju za vaši účast na dnešním pětním aktu a rozloučíme se českou státní hymnou. Ještě jednou vám jménem organizátorů děkuji a přeju vám příjemný zbytek dnešního dne. Bohužel, jak jste mohli slyšet, není to zas tak úplně kvalitní nahrávka, ale myslím si, že to zaslouží nějaké obecenstvo, protože jsem to dokonce sdílela na facebookovém profilu a zjistila jsem až teprve dnes, že to tam bylo vyloženě utlumeno, nebylo to viditelné vůbec nikomu, takže i proto to zde pouštím. Poslední mýtů a hrdinů plivání na pomníky stává se normou všedních dnů. Stín už zbývají
otazníky, určené osnovy a doktríny a spousta lží, co šíří kmeti, uměním nazývat i latríny a přetvářet i sny našich dětí. Brážkové, a když za vás svou krev prolili,
přepisuješ historii, sázíš na to, že pamětníci už nežijí. No nevědomky zapomínáš, že ty duše vojáků jsou tady s náma navždy jako strážci majáků. Nyní bych vám chtěla trošku povyprávět z týdne na Slovensku, kam jsem jela 7.5.2023, tedy v neděli ráno, a dorazila jsem hned na oběd, dá se říct, do Dolního Kubína, kde se konala velkolepá akce. Ještě upřesním, je to v kraji Orava a ta akce se nazývala Vatra zvrchovanosti. Byla organizovaná místní skupinou Hnutí Republika jako vzpomínku ke konci druhé světové války. A bylo to opravdu úžasné, protože ten program byl velice bohatý, nechyběla demonstrace bojů, jak probíhaly a tak dále, kterou pořádali nebo kterou ukazovali místní modeláři, který měli modely, a bylo to opravdu velkolepé. Samozřejmě na Slovensku nechyběla ani lidová hudba a dobré jídlo. Takže to byl takový můj první den na Slovensku. Více si o této akci povíme v rozhovoru se Silví Kulášik, místopředsedkyní spolku žen pri republike, jak se to správně řekne. Takže u Slovenského hnutí Republika. Dále si povíme o... Tak já vás vítám, milí posluchači a diváci, protože natáčíme video a já jsem zde na Slovensku, momentálně tedy v Piešťanech, a mám zde hosta Silvia Kulášik, místopředsedkyni spolku žen u Republiky. Dobrý den. Já ti děkuji, Silvie, že jsi si udělala na nás čas, a my jsme byli spolu v neděli 7.5.2023, řekneme i rok, až se na to budou dívat lidé z archívu ještě za 10 let třeba, že jo? A my jsme byli na akci Vatra zvrchovanosti. Ano. Já k tomu nic říkat nebudu, protože tady mám Sylvii a ona vám řekne, co to bylo a proč to bylo a kdo to organizoval. Ano. Monika, ďakujem za pozvanie. Ďakujem, že si nás podporila v tejto akcii. Bola to taká spoločenská akcia, ktorú robíme v prírode. Robíme to v Dolnom Kubíne. Je to taký areál kempingový medzi Dolným Kubínom a Oravskou Porubou. Volá sa to Gecel. Je to tam veľmi pekné prostredie. A organizovali sme to už druhýkrát, organizujeme to pre rodiny s deťmi, organizujeme to pre širokú verejnosť. Vlani sme to robili skôr v lete, ako taký letný festival, tam bolo ťažisko, bola hudba, hudobné skupiny.
Samozrejme sme tam podporili ľudovú kultúru v tomto. Tentokrát sme to urobili na výročie konca druhej svetovej vojny, čo sa datuje aj ako víťazstvo nad fašizmom. Tento dátum je nám veľmi dôležitý, nakoľko aj táto politická téma sa stále frekventuje dokola. Takže aj k tomu sme chceli zaujať jednoznačné stanovisko a hlavne sme chceli rodiny a aj politikov dostať do prírody, aby nielen pracovali, ale tie tradície a hodnoty sú nám dôležité, čiže ten rodinný život treba aj aktívne podporiť. Musím říct za mě, že to bylo velice zajímavé. Děkuji. Řekni ještě něco k tomu skvělému programu, právě který tam probíhal, který se líbil nejenom dětičkám, ale hrozně moc i tatínkům. Ano, ano, to bylo tentokrát, to bylo skutečně koncipované jako k výročí ukončení druhé světové vojny, čiže zobrali jsme také vojenské témy. Prišli nás podporiť modelári zo Žiliny, volajú sa Tankový klub Žilina, viete si ich aj vygoogliť, sú aj na Facebooku. A oni majú také modely, 1:16 tankov, pancierový vlak, Štefánik, veľmi pekná verná kópia, teda miniatúrka v tomto prípade. Majú aj lietadla a robili simulovaný útok na pancierový vlak Štefánik so streľbou a cez to ešte sa dial letecký nálet. Takže bolo to naozaj pekné, že či človek bol blízko tej ukážky alebo ďalej, veľmi pôsobivé, musím povedať. A hlavne tým, čo si to nejak nevedia predstaviť, že čo skutočne tie vojenské operácie znamenajú, tak to priblížilo, že je to teda veľmi niečo nepríjemného, že je tam streľba, je tam hluk, je tam smrad, je tam dým. Bolo to pekne spracované. A musíme říct, že i hasiči měli svoji. Hasiči se velmi těšili. No tak ano, však to je vážná věc. Ta pyrotechnika je v skutku nebezpečná, že jsou to sice slepé patrony, ale je to nebezpečné. No, myslím si, že skutečně, že tým otcom a chlapcom se to velmi páčilo. Určitě, mně se to líbilo taky. Byly nadšený i maminky. Opravdu to bylo zajímavé, protože i ty děti v tom hloučku okolo, jelikož ta přehlídka byla komentovaná, jak postupně vlastně se ta operace odehrávala, kdo jako šel do pozadí, kdy, jaký atak a tak dále. A ty děti opravdu dávali pozor a dávali otázky a musím říct velice zajímavé otázky vůbec. Jako, jo, takže to byla svým způsobem taky jako vyloženě taková jakoby historická přednáška takovým zajímavým a zábavným stylem. Ano. No a samozřejmě nechyběl tam VIP host, že? Ano, přišel nás podporit pan předseda, doktor Milan Uhrík, který je europoslanec a my jsme velmi rádi, že je předseda nejsilnější národné strany, čiže republiky, čo považujem za velký úspěch. Ano. No a když už jsme teda představili program a VIP hosty, tak bychom měli se ještě zmínit o práci, kterou vykonali hostitelé, řekněme to takto. Ano, možné, možné. Bylo, musíme se poděkovat samozřejmě, že skvělý tým na jedné straně. A mali jsme například catering, jsme si dali záležať, aby to bylo v národnom duchu. Zobrali jsme oravské špeciality, mali jsme strapačky, mali jsme brinzové haločky, mali jsme, nevím, čo tam bylo, chleba s másťou, cibulou, a jaké to detaily. Takový ty taštičky s brinzou. To byly nějaké pyrvošky s brinzou. To bylo velmi dobré. Moc dobré. No, pochutnali jsme si všetci. Nátěrky brinzové boli, nevím, sír nějaký jsme tam mali. No a kapustnica? Bola aj kapustnica, to zase naši kolegovia varili, náš zástupca krajské predsedkyně varil kapustnicu, varili sa držky, varil sa guláš. Takže skutočne pri každom stánku, ktorý sme mali, to bolo rozmanité, to bolo veľmi pekne koordinované. Skutečně ta akcia prebehla
Veľmi dobre. Mali sme šťastie s počasím, lebo pršalo deň predtým a deň potom, ale tak nám to vyšlo tentokrát. Co se týče akce jako takové, tak emoce již začínala na náměstí v Dolním Kubíně, kde každou půl hodinku přijížděl vláček na kolečkách, ano, který vozil vlastně lidi, to je přibližně 3 kilometry, mám takový dojem, přímo do toho areálu. Já jsem jela taky. Ano, Monika je známá cestovatelka, nemohla vynechat vláček. Ano, a já ještě dodám teda k těm pochvalám, já musím pochvalit vyloženě všichni samozřejmě organizátory takový, co se týče strany Republika, lidi úplně úžasný, ale mě, jako když už se mluví teda o tom relaxu nějakém po té akci, ano, tak já musím pochválit ten bylinkový čaj, který majitelé, ano, vlastně jsou to majitelé toho areálu nebo restaurace? To je restaurace, ale za tě čaj je zodpovědná, by som povedala, je to je velké hobby naša Miladka, která vedie ten areál, no ona to aj osobně zbiera, suší, má tam veľmi romantickú bylinkovú záhradku, kam ja si chodím tam trhať, keď som tam a vlajím si čajičky, takže... No a tie hrníčky, tačky dojímavé, že? S pokličkou, úplne úžasný, ano, takže ano, tam sme sa vedle těch tradičních jídel práve dostali i k tomu, samozrejme, niekto si pochutnal na víne, ja jsem si pochutnala na bylinkovém čaji a tak jako když jsem si ten čajíček tak nějak pila, tak jsem si tak nějak střebávala ty dojmy a musím říct, že jsem byla naprosto spokojená. Nejenom toho, že jsem se účastnila akce, která vzpomněla vyloženě nebo připomněla hrůzy války a ukázala vlastně, jak ty si již řekla, i díky těm modelářům vlastně, jakým způsobem tom je, jaké hrůzy to jsou opravdu, jo? Že ta simulace tam byla velice dobře udělaná i s tím, i s tím komentářem, a takže lidé se pobavili, připomněli si důležité výročí, mohli dávat otázku předsedovi republiky, ano, tak jako předsedovi místního kraje vlastně, a dalším byl tam petiční stánek, nebo stánek, reklamní stánek se asi říká zde, takže lidi dávali i otázky, takže bylo to opravdu výborné. Nechyběly samozřejmě venku i stánky s perníčkama, sladkosti, cukrovinky, teklo pivo, tekla limonáda, jako, co na to říct, večer byla také hudba, diskotéka, tančilo se. Vatru jsme zapálili. Ano, to je důležité. Řekni něco ještě o tom zapálení té vatry. No, máme takovou tradici, že nám to tam zapaluje vždycky europoslanec, no ale tím, že se zvolbieva, jako se hovorí, a pan predseda teda mal aj jiné povinnosti, tak jsme si to urobili jako 4 ženy mezi sebou, to bylo také symbolické, že bola tam predsednička Michala Gramovská za spolok žien, ja ako jej podpredsednička, bola tam predsednička mládeže a bola tam krajská predsednička zo Žiliny. Takže sme to tak rituálne z dvoch strán, domov faklami zapálili, no vatra horela, takže sme to zvládli. A k tomu také hudba? Že? Áno, boli heligonky, hrala miestna hudba, také oravské ľudové piesne, ľudia sa pridali, tancovali, deti. Malo to veľmi dobrú atmosféru, skutočne. Skutočne to bolo fajn. Bolo to veľmi pekné. No a ja mám takú radosť, pretože my sme sa spolu bavili, že samozrejme tak spolek žen, že to je dôležitý. Potom vlastne tá spolupráce té mládeže. Áno, áno. Takže tam je to také velice důležité, samozřejmě primárně proto, že je potřeba se vychovávat vlastní mládež, to jsou naše budoucnost, budou volit, až my volit nebudeme, záleží na nich, co tady bude, až my volit nebudeme, jak se svět bude, kam se bude řídit dále, okolnosti. Takže jako velice pěkné, no a potom samozřejmě ten další den jsme se zastavili ještě na památníku, takže jsme položili květy
v obci Párnice, jestli se ano, ano, to jsem byla velmi hrdá na to, lebo je to rodisko moje staré mamy a že jste se přidali a išli jsme skutečně k tomu pamětníku, kde, čo je taká smutná udalosť, v jeden deň zahynuli všetci a títo ľudia. Takže bolo to veľmi také symbolické, že ste prišli aj z iných krajín a ste to podporili, túto úctu. To mě opravdu těší, je to pro mě velká čest moci takto se poklonit vlastně těm lidem a stále dokola opakuji, připomínat si, že jsou zde lidé, kteří za nás položili životy, aby jsme my mohli žít dál, aby jsme se mohli mít lépe. A je nutno stále tuto vzpomínku nosit ve svém srdci, stále vzpomínat a hlavně se chovat tak, aby se tyto časy, kdy byly ty hrůzy války, nevrátily. To je velice důležité. Takže opravdu jsem moc ráda, když se mohu účastnit všech možných pietních aktů, které se na počest padlých pořádají a teď měla jsem tu příležitost dokonce být i na takto velice skvěle organizované vatře. Jsem se říkala, jestli to mám skloňovat, nebo jak to mám skloňovat, tak řeknu vatře svrchovanosti teda, počeštím to. Takže tak, no, Silvia, nějaké plány do budoucna? Chtěla bys ještě něco k tomu říct? No, rozhodně plány, jako jednak, co se týká hnutia. Samozřejmě, že hnutie napreduje, nabera nových členů. Pokoušíme se jich organizovat, nějako triediť. Mnohí to zle vnímají, že je to nějaké trieštenie, skôr naopak, že je to upevňovanie tej štruktúry, protože teraz máme ten spolok žien, ktorý veľmi dobre funguje. Samozrejme, že ženy majú iné témy od malička, sa to povedá, až po tie seniorky. Potom máme mládež, kde je to zmiešané. Tam je to logické, že samozrejme tam mládež má veľmi pekne prepracovanú metodiku. Napríklad máme tam vzdelávanie k vlastenectvu, čímž chodíme s tými deťmi v ich okolí, idú sa pozrieť do muzea, dávame tomu taký rámec, aby sa viacej dozvedeli, aby boli hrdí na to, kde bývajú, aby to vedeli samozrejme odprezentovať. Jako toto je tam veľmi dôležité. No a máme spolok seniorov, seniory sú veľmi pekne organizovaní v našom hnutí. Máme tam veľa zaujímavých ľudí, ktorí boli aj vysokoškolskí pedagógovia, diplomati, veľmi zaujímaví ľudia a teraz pracujeme na koncepte, že by seniori teda odovzdávali mládeži tie svoje skúsenosti. Takže máme aj takto interne bohatý program. Tie krajské, okresné organizácie sa stretávajú, tiež chodíme ich tam navštevovať so spolkou, ponúkame im rôzne programy. Akože je tam veľa práce, ale musím povedať, že veľmi intenzívne sa to tvorí ďalej, takže pripravujete sa na predbežné voľby? Pripravujeme sa na voľby, pripravuje sa kampaň, ako v tomto ja som celkom kľudná, pretože pre predsedu sú to už 8 voľby, ja som tiež už nejaké voľby v zahraničí absolvovala, aj teda už potom v tých prípravných tímoch, už to išlo s tou rutinou, takže myslím si, že je to dobre zorganizované a nemám z toho zlý pocit. Takže nezbývá, než držet palce, děkujeme, aby vám ty předběžné volby vyšly a abyste se děli líp, děkujeme, než teda my s tou naší pětikonkou v České republice. A tak vidíš, že jako to je, to velmi dlouho nevydrží většinou. Doufejme, budu to brát jako opravdu za velké přání. Takže se mějte všichni moc pěkně a kdybyste měli nějaké otázky, můžete mi napsat a můžeme si ty otázky zodpovědět se Silví, s kterou budeme takové hovory, někdy to budou audiohovory, někdy to budou videa, pořádat častěji, průběžně. Chystáme se i do Eurovolby, v skutečnosti budoucí rok, čiže to už je téma, která bude rezonovat v nejbližší době, tak velmi ráda. Dobře, tak. Mějte se moc pěkně. Děkujeme, do vidění. Naslyšenou a naviděnou.
Ještě dodám, že video bude publikováno na facebookovém profilu ještě tento večer. A nyní vám pustím záznam ze zahájení této akce, o které jsme mluvili, kde tedy promluvil předseda a europoslanec slovenského hnutí Republika Milan Uhrík a také historik Karol Kulášik. Toto uvítání moderovala Michála Gánovská z Kultur blogu, která je zároveň předsedkyní spolku žen pri republike. A v této chvíli už pomaly přicházejí naši hlavní hostia, kteří zároveň aj otvoria toto podujatie, takže počkáme na nich a ešte raz vás vyzývam a prosím, aby ste prišli aj zozadu, aby ste prišli k nám dopredu, aby ste dobre počuli, aby ste dobre videli, aby ste mali umelecký zážitok aj z týchto príhovorov našich hostí. Takže ja v tejto chvíli vítam pána europoslanca a predsedu hnutia Republika, pána doktora Milana Uhríka. A ako sa na Slovensku patrí, tak nášho hostia privítame tradične chlebom a soľou. Pán predseda, dovol, aby som ťa privítala v Žilinskom kraji, v krásnom dolnoorlavskom regióne. A týmto spôsobom by sme si ťa chceli uctiť ako vzácnu návštevu v tom našom Žilinskom kraji, takže ponúkame ťa chlebom a soľou. Nepatrí sa nechávať zvyšky, tak počkáme, kým pán predseda doje. Ale potom pána predsedu poprosím, aby otvoril túto dnešnú akciu, ktorú, pripomínam, je na počesť ukončenia druhej svetovej vojny. A takisto túto akciu dnes završíme zapálením obrovskej vatry, ktorá sa nachádza tam vzadu. Tam vzadu. Tak ešte raz vás poprosím, aby ste prichádzali pomaly k nám, k pódiu, aby ste si nenechali ujsť príhovory našich hostí. Sme veľmi radi, že dnes máme naozaj takéto hojné obsadenie, že ste prišli v takomto počte. Takisto ja osobne som veľmi rada, že prišiel aj pán europoslanec. A dúfajme, že nám toto počasie vydrží, že nebude pršať, že zdárne zapálime večer vatru zvrchovanosti. Takže týmto otváram oficiálne toto podujatie, túto dnešnú výnimočnú krásnu akciu a o oficiálne otvorenie poprosím Milana Uhríka. Ďakujem veľmi pekne za privítanie, ďakujem veľmi pekne za prijatie, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ja sa menem rovno z televízie Teatry, kde bola teda diskusia k aktuálnej spoločenskej situácii, ale netrápme si hlavou politikov, ako ja hovorím, je víkend, je pekný deň pred nami, treba si užiť atrakcie, treba si pripomenúť ukončenie vojny. Vatry sa na Slovensku zapalujú pravidelne a spravidla na celom území ako spomienka našej hrdosti, ako pripomienka našej slobody a našej štátnosti. Myslím si, že na Slovensku máme byť na čo hrdí. A na rozdiel od pani prezidentky Čaputovej, ktorá ukazuje teda zahraničným návštevám tepláreň alebo ukrajinskou ubytovňu, tak myslím si, že na Slovensku máme krásnu prírodu, máme tu krásnych ľudí, máme tu krásne tradície, krásne zvyky, na ktoré môžeme byť skutočne úprimne hrdí. Prajem vám všetky príjemný dobrý deň, príjemný potom aj zvyšok
víkendu predloženého. Užite si príjemný program, aby ste mali potom doma s rodinou na čo spomínať, pretože to sú tie skutočne hodnotné chvíle, ktoré človeku zavážia. Ďakujem pekne. Ja takisto ďakujem pánovi predsedovi a teraz by som k nám na pódium pozvala docenta Karola Kulašika, pána historika, ktorý nám povie k výročiu tejto udalosti viac. Takže opatrne, pán docent. Takže ja vám odovzdávam mikrofón, nech sa páči. Ďakujem. Ja budem veľmi stručný. Každý rok sa slávi koniec druhej svetovej vojny. Ale mohli by sme si uvedomiť jednu vec, že od tej prvej vojny, ktorá bola takisto veľmi strašná, zdejil len 20 rokov a opakovala sa ďaleko horšia vojna. Väčšinou z histórie sa treba zamyslieť nad tým, že prečo dojde k takýmto prevratným zmenám a v tak rýchlom okamžiku. Skutočne tých 20 rokov znamenalo nie príliš veľa, to je vlastne dve decény a to je život jednej generácie a už bola celá Európa, celý svet znovu vo vojne. My si pripomíname koniec vojny z toho dôvodu, že na tom je postavená naša štátnosť, obnovenie našej štátnosti a nakoniec aj 93. rok a vznik Slovenskej republiky. Ja by som chcel pripomenúť len jednu vec, pardon, že história má svoje čaro, ale má aj svoje úskalia. Jedna ministerská predsedkyňa indická povedala, že história je dobrá učiteľka, ale má mimoriadne zlých žiakov. Na to by sme nemali zabudnúť ani v dnešných dobách, keď si musíme uvedomiť, že jak rýchlo môže dojsť k prevratným zmenám, nielen v Európe, v Európskej únii, ale aj celosvetovo. Toľko k tomu a ako človek staršej generácie, ktorého rodičia sa tej druhej vojny zúčastnili, z mojej rodiny viacerí, tak by som chcel pripomenúť, že treba si spomenúť na všetkých tých, ktorí vo všetkých armádach bojovali v rokoch 1939-1945 až do ukončenia víťazného druhej svetovej vojny. Ďakujem. Ďakujem takisto veľmi pekne pánovi docentovi za krásne slova. Históriu si treba naozaj vážiť a treba sa z nej aj poučiť. A teraz odovzdávam slovo ďaleko, ďaleko dozadu nášmu tankovému klubu, ktorý teraz preberá vedenie. Takže opakuji, opravdu to byl velice zajímavý den. No a druhý den, to bylo 8.5.2023, jsme se Silví Kulášik vydali na cestu do Piešťan. A ještě, jak jste již mohli slyšet, jsme se zastavili a dělali jsme takový pěkný pětní akt u památníku padlým v Párnici. No, já jsem potom odpoledne v Piešťanech dále udělala pietní akt u památníků přímo v centru Piešťan před městským úřadem a další den jsem měla schůzky v Bratislavě, kde můžeme říci, je svět velice malý. Jsem potkala politologa Pavla Hinčicu, který je slovakista, takže když už jsme se nezávazně na sobě vyskytovali na Slovensku, každý měl své vlastní aktivity, takže bychom pravděpodobně příští týden mohli okomentovat spolu naše dojmy a naše zjištění. Ve středu jsem byla v Nitře, kde jsem zorganizovala zase pietní akt s Italem Francesco Maranesi a vzácným hostem, který se spolupodílel na tom pietním aktu, a to je expert a
poradce právě předsedy Hnutí Republika, tedy s panem doktorem Solčanským. Opravdu musím říct, že to bylo velice zajímavé, programově nabité, veškeré moje aktivity zde nebudu momentálně do detailu rozebírat, ale samozřejmě měla jsem schůzky teda s Italama, co se týče mé funkce koordinátorky zahraniční sekce Salviniho ligy, tedy Lega nel Mondo. Mohu prozradit, že budeme společně s panem doktorem Solčanským chtít zorganizovat právě i v rámci té aktivity, co se týče Itálie, s italskými a slovenskými podnikateli jeden zajímavý seminář, konferenci, to bude ale až na podzim, takže další podrobnosti ze Slovenska eventuálně natočím s Pavlem Hinčicou příští týden a potom uvidíme, jestli vám je pustím hned v tu středu nebo potom ten další týden podle toho, jak se domluvíme. Toto téma bude zajímavé, je to samozřejmě téma velmi zajímavé, to Slovensko, protože, jak víme, na podzim se budou konat předčasné volby na Slovensku a tak nás samozřejmě situace v tomto státě velice zajímá. Jak se jen noc a den se mě obrací, doznívá zvuk sirén někde v oblacích. Tento svět, jak ho znám, mění podobu. Válečný veterán budu mít na hrobu. Budou psát o slovách dětem ve školách, jak se strach vychoval v našich zahradách. Přepíšou mapy měst, zruší hranice, boží trest na toho, kdo ctí tradice. Utahujou šrouby a moje klouby větší prutí nesnesou, chamtivost s leností se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. Bude hlad na vše snad, budem frontu stát, zimní chlad akorát stráví v peřinách. Jednotnou měnu máš, tak se nestratíš, kreditem zvoleným vše si zaplatíš. Tak buď rád za ty svý malý jistoty, že jinej za tebe stáhne kalhoty. Přijdu seď, možná teď někdo vzdoruje systému, co tě tak skvěle ochraňuje. Utahujou šrouby a moje klouby větší prutí nesnesou, chamtivost s leností se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. No a povíme si další pilulky ze zpravodajské scény. Takže premiérka Italské republiky Giorgia Meloni dne 10.5.2023 byla na návštěvě Prahy. Premiér České republiky Petr Fiala přivítal dne 10. května v Kramářově vile předsedkyni italské vlády Giorgiu Meloni. Píše se na stránkách ambasády. A po jednání a pracovním obědě následovala společné
tiskové prohlášení předsedů vlád České republiky a Itálie. Premiérka Meloni se následně na Pražském hradě setkala s prezidentem republiky Petrem Pavlem. Hlavními tématy rozhovorů premiéru České republiky a Itálie Petra Fialy a Giorgia Meloni byly rozvoj bilaterálních vztahů, průsečíky v evropské a obranné agendě nebo spolupráce v energetice a nových technologiích. Oba vládní představitelé potvrdili názorovou jednotu v mnoha společných otázkách, zmínili mimo jiné excelentní bilaterální vztahy obou zemí a skvělou úroveň obchodních a kulturních výměn. Italská premiérka závěrem svého projevu poděkovala jménem italské vlády a lidu za to, jakým způsobem Česká republika a její obyvatelé přijali ukrajinské uprchlíky. S prezidentem České republiky Petrem Pavlem italská premiérka hovořila nejen o tématech zahraničně politických a bezpečnostních, ale i o dalším potenciálu rozvoje bilaterálních vztahů. Během rozhovoru byla konstatována naprostá shoda České republiky a Itálie ohledně respektu k základním principům a evropským standardům, stejně jako vynikající úroveň vzájemných vztahů obou zemí. No a podíváme se dále. Já, co se týče návštěvy anebo náplně témat, zatím nebudu komentovat v tuto chvíli, protože si dělám výpisky a nějakým způsobem srovnávám vlastně to, co vyplynulo z italských deníků a to, co se ke mně dostává z jistých kuloárů, takže samozřejmě to rozebereme, ale rozebereme to, jakmile se veškerá tato informativní agenda dá dokupy, protože k tomu budou ještě následovat další otázky a vše v tomto spojení se samozřejmě dozvíte. V italských novinách se dále píše o možné návštěvě Zelenského v Římě a také u papeže, takže v novinách jsou dokonce i různé ankety, jestli třeba ten rozhovor, který by mohl nastat mezi papežem Františkem a Zelenským, by mohlo jakoby vést k tomu, že by se zastavila válka. Takže jsou tady nějaké tři možnosti. Takže jedna otázka je ano, že by to bylo samozřejmě něco rozhodujícího, nebo další otázka je ne, protože nejdřív se papež musí setkat s Putinem. No a třetí jako je napsáno, že ne, že to budou prostě muset rozhodnout USA a Čína. Takže uvidíme, jak dopadne tato anketa, jsem sama zvědavá a tam se dozvíme, jaká je vlastně, dá se říct, vize čtenářů Libero Quotidiano, protože teď jsem to třeba například četla v deníku Libero Quotidiano, takže to si povíme, jak to dopadlo příští týden, to jsem opravdu zvědavá. No a uvidíme, jak to vůbec bude a právě k tomu dále vypracuji další zpravodajství, protože samozřejmě Zelenský do Itálie byl dokonce dvakrát pozván právě o Giorgi Meloni. No a podíváme se teď spolu opět na data, co se týče nelegální migrace. Takže já se opět dívám na web italského ministerstva vnitra. Takže ke dnešnímu ránu, k 8. hodině raní 12.5.2023 se přes moře, to jsou čísla pouze přes moře, dostalo 45 380 nelegálních migrantů a to prosím pěkně od 1. ledna 2023. Za stejné období minulý rok připlulo 12 663 migrantů a v roce 2021 13 075 migrantů, tedy opravdu tou nelegální cestou.
co se týče tohoto měsíce, tak připlulo 3183, je 12.5.2023 a vzhledem k posledním měsícům to bohužel nutno říci, že není moc, i když i toto číslo je velmi vysoké, protože když si podíváme, tak minulý měsíc, tedy v dubnu 2023, za celý měsíc připlulo 14 507 migrantů a ten měsíc předtím v březnu 13 263. No a řekněme si to teda rovnou celé, a v únoru tohoto roku tedy to bylo 9465 a v lednu 4962. Co se týče těch, který tvoří vlastně tyto skupiny, tak na prvním místě jsou lidé z pobřeží Slonoviny, těch je 7269, z Guiney, která je na druhém místě, je to 5910, Egypt je na třetím místě, 4597, Pákistán 3915, Bangladéš 3454, Tunisko 3266, Sýrie 2480, Kamerun 1927, Burkina Faso 1910, Mali 1443 a ostatní tedy namíchaní různý příslušníci tedy různých států dohromady tvoří tu skupinu 9209, která chybí právě do celkového počtu 45380. Takže toto je situace a ještě si řekneme v tomto roce, v roce 2023, ke dni 8. květnu připlulo 4384 nezletilých bez doprovodu. To je tedy další informace k tomuto tématu. Pozornost, slávu, jak den a noc se vliv ní střídají, tak hrozně moc volajíc po právu, že všem má strop opomíjejí. Možná už nic nebude jak kdysi, a možná se jeden bude druhýho bát. Stali se z nás zavřený krysy, s duší zlomenou zůstali tiše stát. Časů budoucích začalo se hrát, o posty vedoucí ve vašich hrách. Veřejnost matoucí, jsme myší pokusnou a to dech beroucí. Do práce hnát, lidi jak na jatka, vir jako zbraň, to je jak pohádka. Co chceš mi zdaň, i loutko zvolená, jednou se narovná, i pravda zlomená. Pravda zlomená.
No a ještě mám zde důležitou zprávu pro všechny, kteří sledovali ten COVID apartheid, který probíhal v Itálii. A je to samozřejmě věc, která se týká hodně i mě osobně, jelikož dnes čtu v deníku La Verita, že co se týče plateb těch, kteří vlastně, kterým bylo více než 50 nebo od 50 více v Itálii a nenaočkovali se neboli nedali si to zázračné sérum, tak vlastně musí platit 100 euro pokuty. No a těch 100 euro pokuty bylo vlastně do konce června tohoto roku, tedy do roku 2023, jakoby odsunuto. No a nyní je zde zpráva, že je to dále znovu odsunuto až do 30. června 2024. Takže uvidíme, co dál. Mám tady další důležité zprávy, takže to samozřejmě budu zpracovávat a myslím si, že toto bude důležité téma, které si můžeme i nechat na zajímavou diskuzi na příští pátek, kde můžeme toto téma rozvinout dále a vůbec, jak se co vyvíjí ze všech možných aspektů. Takže toto pro mě je to osobně velice důležité, takže já vím, že já osobně tu pokutu 100 euro nebudu muset platit. A věřím tomu, že do konce příštího června roku 2024 se to nějakým způsobem definitivně skončí. Alespoň v to doufám.